Sedíte? Na tohle byste se měli raději posadit. Vezmeme vás do Zlína, kde vzniká kolekce udržitelných štokrlat, která spojují poctivé řemeslo, moderní technologie a nadčasový design minimalizující odpad. Vymyšleno, vyrobeno a zabaleno přímo ve Zlíně. Do truhlářské dílny s 20letou tradicí přišli mladí designéři s divokým nápadem vytvořit novou kolekci udržitelného designového nábytku s láskou k tradičnímu řemeslu. Milujeme svoji práci a nápady, zlepšováky a inspiraci hledáme přímo u sebe doma. Každý prototyp je před uvedením do prodeje nekompromisně vyzkoušen našimi vlastními zadky u našich rodinných stolů. Larze, Hanze nebo Mikaela u nás nenajdete, za to vás přivítá třeba Peťa, David a Verča, kteří pro vás péčí vyrábějí česká štokrlata, police i skříně. A na kvalitu u nás dohlížíte nejpovolanější hlídač, náš dílenský pes Šonda. Teď ale potřebujeme vás. Podpořte koupí štokrlete malou lokální výrobu a pomozte ve Zlíně zachovat unikátní nábytkářské řemeslo s respektem k tomu nejcennějšímu materiálu – dřevu. Společně dostaneme do českých domácností kvalitní, udržitelný design a lokální nábytek, který s vámi přečká krize a bude sloužit i vašim dětem. Sosone, protože pro dobrého člověka se místo u stolu vždycky najde.